Zdravím vás, moji milí, jak se máte? Takže já pokračuju ve výkladu pro tento týden, jak se budete vy cítit, jak se bude cítit vaše osoba energeticky a jaký bude váš vztah. Tentokrát začnu váhami a skončím rybami. Jak už jsem řekla v tom, to tady zase zopakuji, tento týden jsme v období štíra, což má velký vliv toto období na naše emoce. Můžeme se cítit víc citliví, víc úzkostní, co se týká naší budoucnosti. Čtu to ve vašich e-mailech, vidím to ve vašich otázkách, co se týká soukromého výkladu. A proto to nejlépe, co můžete udělat, je zpomalit, jestli můžete zůstat v přítomnosti, dbát o sebe, dbát o svou životosprávu, pokud možno mít co největší klid, hodně spát, rozdělit si věci, vaše úkoly, nebo to, co potřebujete udělat, udělejte jednu věc, přestaňte, zrelaxujte se a potom začněte dělat další věc. Multitask v tenhle týden bude velmi těžký, hlavně pro vodní znamení nebo pro někoho, kdo má vodní měsíc ve vodním znamení nebo Venuši ve vodním znamení. My jsme zvláště, já jsem rák, proto říkám, my jsme zvláště na to citliví. Takže děkuji všem za vaši podporu, děkuji všem za vaše e-maily, děkuji za vaše lajky a za vaše krásné komentáře. A pojďme začít s váhami. Takže milé váhy, co vás čeká tento týden? Jaká je vaše energie? Takže váhy, vy tady máte v situaci, kdy potřebujete udělat rozhodnutí. Vy tady máte problém se rozhodnout. Může to být, že vám přijde, že byste měli počkat, váháte. Obáváte se, že toto rozhodnutí vám přinese určitý osamocení. No. Vy se už z minulosti hodně řídíte svojí intuicí, v čemž vám ty karty radí, abyste pokračovali. Je tady ke konci týdne, vás čeká, může se to rozhodnutí taky týkat nějakých legálních věcí. Tady je taková determinace ke konci týdne to dořešit, vyřešit. To je ta vaše energie, vy jste v té energii, takový ty logiky, intelektu, rozhodnosti, držení se práva. Což v tom pokračujte, protože to vám přinese vyrovnanost, umírněnost a ten klid. Vaše osoba. Ta vaše osoba tady začíná ten týden, to jsou konfliktní, ona je v takový konfliktní náladě, protože se necítí, nemůže se najít, je tady nějaký zklamání, nesplněná touha, problém je, že se cítí izolovaná od někoho nebo od něčeho, jo, je tady nedostatek, jo, to je ten hlavní energie teďka té vaší osoby, nedostatek, což jako kdyby si prošla z minulosti změnou ve své pozici,
ve své roli, teďka jako kdyby se učila něco nového, no, nebo dělala nový plány, což může přinést takovou neklidnou energii a pořád to má během toho týdne, jo. Že musí dát ohled na někoho, následovat někoho, může tady být nějaký konflikt s nějakou ohnivou energií, s nějakým beranem. Má tady takovou energii jako ty vlny, jo, ale nakonec se tady dostává do stabilní energie. Do energie tohodle krále pentaklů, což je vyrovnání a klid. Takže se ta vaše osoba překoná ty svý nálady, jo, to svý takový zklamání, který teď prožívá, tu energii takový vyčerpá. Pardon. Teď se podívám na váš vztah. Tady překonáváte, řešíte, rozhodujete problémy, co se týká nějakého bolavé energie ve vašem vztahu. Mně taky přijde, že tady někdo řeší nějaký rozchod. Ale na základě té císařovny, což je, že váhy dojdete tomu, že se budete cítit ve své energii, že se budete cítit na konci týdne dobře, že najdete svůj střed na to, abyste dosáhli toho rozhodnutí. Což nakonec vyrovná, vybalancuje tu vaši osobu, s kterou jednáte. Je to dokončení, vy to dokončíte. Jo. Ten stupeň, který můžete dokončit tento týden, tak se vám to povede váhy. Buďte flexibilní, to už tam mělo nějaký znamení, já si myslím, že to byly býci. Buďte flexibilní, co se týká udělání, hledání toho společného řešení. Ta energie, ta vyšší síla vám k tomu říká toto, že tady máte tu velekněžku, následujte svoji intuici, nechte si poradit. Jak vy, tak i ten váš partner, tak vám to přinese pozitivní výsledek. Ať je to dohoda, ať je to nový start, ať je to, ale překonáte tu bolest, co tady je. Dívám se na štíra, co pak tento týden přinese štírům. Takže prosila bych karty pro štíry, co tento týden přinese štírům, s jakou energií budou obklopeni štíři. Takže. Vy jste v nějaké konfliktní situaci. Vy
chcete odejít z něčeho, z nějaký situace od někoho, ten problém je, že se rozmýšlíte, jak to vyřešit, jo. Odejít do nového začátku, jo. Ten problém je, že jako byste byli v energii, víte, co nechcete, nevíte, jak to změnit, jak začít znovu. Jo, vy tady máte už z té minulosti, tady je takový ten chaos, takový ty změny, vy jste se nemohli rozhodnout. V dávné minulosti tam byla zmatenost taková, přišly změny a ty pořád ještě ta energie má vliv teďka na tu situaci, v které jste. Tam je hodně obav, no, štíři. Tam je hodně strachu, tam je hodně tajemství, tam je hodně nejasnosti, tam je hodně emocí, tam je ten měsíc, jo. Tam ty emoce jdou z toho nevědomí a vy je nemůžete číst, vy je nemůžete zachytit, vy to nemůžete rozpoznat, to je taková ta energie, už vím, už to mám na jazyku, nemůžu to říct, to slovo nemůžu najít, tu myšlenku nemůžu najít, ten pocit nemůžu zachytit. No, tohle tady vás vidím, cítím u vás pro tenhle týden. Takový neklidu, jo. Úzkosti. Jak se ten týden posunuje, jak to přichází, jak se ten týden mění, tak ta strach a ty obavy z toho se zmenšují, ty se úplně rozplínají, protože na konci týdne tady máte splněný přání. Vy to vymyslíte, vy začnete znovu. Vy to pochopíte, čím si procházíte, co se vlastně změnilo, co potřebujete opustit, co opravdu potřebujete opustit a čeho se opravdu potřebujete přestat bát. Jo? Já to tady cítím, takový ten strach. Ten problém váš je, že vy nevíte přesně, čeho se bojíte, jo. Ale mám tady tu devítku, což je naplněný přání, jsou to pocity, vám se to povede, vy začnete znovu, vy se uvolníte, vám se uleví. A vaše osoba? Vaše osoba. Jak ta vaše osoba, tady má nějaký nový začátek, už, jo, okolo je situaci, ale je to příliš, o tom uvažuje. Jo, má takový obsedantní myšlenky, pořád to má v hlavě. Ten problém je, že začíná, ale cítí se... ona začíná něco s břemenem. Nebo s něčím, co jí blokuje, co ví, co jí blokuje. Ale je to v její hlavě, jsou to ty myšlenky. Jo. Ta vaše osoba si prošla... ukončením nějakého něčeho, do čeho dávala hodně svých romantických pocitů, to prostě ukončila, ta energie je pryč. Ta víra v tom je pryč, ale pořád ta osoba se posunula. Ale jako kdyby tenhle konec v minulosti pořád blokoval energeticky tu vaši osobu, aby začala něco novýho. Ať je to vztah, ať je to práce, jo. Ale ona taky, jo, ta vaše osoba se z toho má tady sílu, takže bude dost silná na to, aby zvládla svoje odhodlání, ty svoje pocity, aby našla tu správnou
to vybalancování těch svých pocitů, aby se uklidnila, uvolnila, našla, vyrovnala a má tady toho rytíře, jo. Takže nakonec se prostě posune, uvolní, má tam i zábavu, jo, má tam tu energie z toho začátku týdne, taková ta blokace se uvolní a dá se ta vaše osoba energeticky do pohybu. Váš vztah, což může mít vliv na vás, že vám to přinese takový uvolnění a štěstí, naplnění toho přání. No. I když nejste spolu, tak pořád můžete být spojeni. Jo? Tady to vypadalo... že jste spojeni. A ten váš vztah? Všechny karty mi vyšly otočeně, takže i když vy dva ke konci týdne se každý z vás bude cítit velmi optimisticky, šťastně naplněně, tak ten váš vztah dojde k tomu rozhodnutí, že potřebujete si najít k sobě jinou cestu, jiný způsob komunikace, jiný způsob, jak se spolu spojíte, jak se najdete. Jako kdybyste si oba řekli, že potřebujete se vrátit. Že jste něco přehlídli ve svém životě. Že to potřebujete přezkoumat. Že to potřebujete překousnout. Dobře, to je asi pro někoho vzkaz. Že se na ten váš vztah potřebujete připravit. Zdokonalit, vyřešit si rodinný problémy. Vazby. Takže to je to, co pro vás mám, štíři. Ty emoce, ty city musíte... Hlavně na začátku tohohle týdne budete asi velmi citliví štíři. Ono se to ke konci se vám uleví, ono se to opraví. Ale cítím to z těch karet. Takže rada pro vás. Dobře. Pravda musí být řečena, řekněte si pravdu. Buďte k sobě naprosto brutálně upřímní, řekněte si pravdu. Svou pravdu. Ne tu pravdu, která je samozřejmě všeobecná, svou pravdu. Zodpovězte si sami sobě, buďte k sobě upřímní. To je to, co vám ty karty říkají. V tom, co děláte. Proč to děláte. Co vlastně je ten důvod, jo? Co je vlastně, co se vlastně děje s vámi, proč se cítíte takhle. Co je za tím pocitem. Co vám chybí. Tak, a prosila bych karty pro střelce. Vy tady máte nějaký pohyb, vy jste v situaci, kdy se myšlenkově přesunujete, měníte ten způsob myšlení, ale ty emoce vás rozptylujou, omezujou, zmatou,
Jo, vy jste nedávno, na vás má vliv ta vaše životní změna. Vy jste přijmuli nějakou nabídku, vy jste udělali nějakou změnu, která vám, jakoby, můžeme to volat, říkat tomu druhá šance. A zase se teďka dostáváte do takového pocitu, že se přestáváte konektovat s těma lidma okolo vás. Jo? Vy tady máte, že ale budete trvat na tom přesunu, jo? Že budete trvat na té změně, v tom myšlení, že něco chcete změnit v rámci té druhé šance, v rámci toho, že jste přijmuli tu nabídku, v rámci těch vašich měnících se pocitů. Což se vám přinese na konci týdne takovou tu zdravou výměnu názorů, abyste se mohli dál posunout na ty své cestě životem. Jo? Protože vám tady přichází, ať jsou to myšlenky, nebo ať je to opravdu, že uvažujete o změně v tom, co děláte, o změně, jak se k někomu chováte. Na základě toho, ty citové interakce s tou osobou. Jste dal někomu šanci druhou a ta osoba to asi nevzala, si toho asi neváží. Ta vaše osoba. Já si myslím, že vy tady střelci. Ta vaše osoba, ta má to tady, se nezabývá vůbec tím, co těma citama, ale ta se spíš zajímá těma materiálníma věcma, jo. Ten problém v těch vztazích vaší osoby je, co se týče těch materiálních, hmatatelných věcí, vůbec ne těch citů. Jo. Ta tady udělala nějaké rozhodnutí v minulosti, který byl velmi manipulativní, donucující. Někoho prostě řešit tu situaci, řešit ten problém. A ta osoba, protože to nedopadlo tak, jak chtěla, protože tam jsou narušený ty finance, no. A ty problémy budou pokračovat s těma financema tady vidím nejmín do prosince, tak ta osoba se necítí vyrovnaná. A ta osoba na konci týdne jí čeká takovej objevení, že potřebuje upravit ten svůj vztah s těma penězma. Že se potřebuje spíš zaměřit na spirituální oblast ve svém životě, na oblast vztahovou. Tam to je, tam je ten problém, tam ne ty finance. Ne až tak ty finance. To je, ta osoba přehlíží, že když doposud přehlíží, že když nemá vyrovnaný vztahy, tak ta finanční energie taky nebude proudit. Ale na konci týdne to změní tohle, ten svůj názor. A na váš vztah?
protože ta osoba se mění, tak na ten váš vztah tady máte, že začnete budovat, uděláte dlouhodobý plány, že se k tomu dostanete do téhle energie velmi pomalu a uvědomujete si, že hodně si toho musíte mezi sebou ještě vysvětlit, protože ty plány ještě jsou pomalý a ještě se nějakým způsobem zpozdňují, no, protože potřebujete udělat víc a víc kompromisů, abyste se mohli posunout dopředu. Mezi tady je, že vám ten postoj té vaší osobě jenom zaměřený prostě na ty hmatatelné věci, že vás to střelci, že vám to nevyhovuje, jo? Že vám to bere představy, pozitivní pocity, jo? Směrem k té vaší osobě. Svým způsobem jste z toho zklamaný, jak se ta osoba chová. Na základě čeho, jo? Jaký jsou priority té osoby. Takže na tom budete pracovat. Velmi pomalu, velmi postupně. Je to takový proces, který bude úspěšný, ale bude hrozně pomalej. Velmi pomalej. Číslo jedna. Máte tady yang energii, to je ta aktivní energie, střelci, takže je to na vás tenhle týden vyřešit ty konflikty, udělat to rozhodnutí, udělat tu akci. Vy nejste ty, kteří by měli čekat, až ta energie k vám přijde. Vy nejste ty, kteří by měli přímo příliš zpomalit. Ale jestli jste v nějakém konfliktu, tak to je na vás, abyste udělali první krok vyřešení toho konfliktu nebo našli v sobě dost energie, ukázali, co vlastně chcete, co by vám vyhovovalo, jaký je váš postoj, ať jsou to osobní věci, osobní vztahy, o čemž já hlavně mluvím, nebo i v práci, v obojích vztazích. Je to na vás, vy potřebujete jít do té akce, udělat ten akční krok. Tak. Prosím karty pro kozorohy na tenhle týden. Prosím karty pro kozorohy na tenhle týden. Kozoroze, vy tady máte přímo, tady je opravdu hluboký vztah, v kterém se nacházíte energeticky. Máte tady 6 pohárů a krále pohárů. Vy cítíte hluboký vztah, romantickou lásku, klid, jako kdybyste našli domov, jako kdybyste našli, je to vaše spřízněná duše, ten člověk, ta osoba, na kterou myslíte, ale máte problémy vyjádřit, dá to najevo, je to ve vás skrytý. Vy vycházíte energeticky z tohohle postoje, ale ten problém je, že to neukazujete tomu člověku, protože v minulosti tam je ta devítka mečů, jo, což má pořád na vás vliv ta minulost.
že tam ta úzkost toho, co bude, ta úzkost, jestli ta osoba vás vidí tak, jak vy vidíte tu osobu, to má vliv, to má takovej blokační vliv na vás. A s tou věží nahoře najednou vás během tohohle týdne čeká nějaký aha moment, nějaký osvětlení, osvícení. Něco přijde, kdy pochopíte, že tomu už musíte začít manifestovat. Máte tady mága, že už musíte ukázat a říct si, co chcete. Tady vidím ty pocity, ty city. Velmi, velmi tenhle týden. Tam je ta vaše energie. A vy budete manifestovat ty svý city nakonec. Vy to uděláte jako zorozy. Vaše osoba vaše osoba, ta má, ta je zablokovaná, jo, ty její myšlenky, ta je v hlavě. To je úplně protikladná energie od vás. Tam mám samý meče, jo, to jsou samý prostě myšlení. Ta se zastavila, ta se dívá, protože to necítí, ta to má všechno v hlavě, myslí, přemýšlí, hledá jak řešit tuhle situaci, hledá nějaký námět, prostě nějakou myšlenku, nějaký, jak udělat to rozhodnutí, jak dál. Jo. Ona tady udělala nějakou rychlou akci v minulosti a teď si není jistá, jak to na vás působilo. Jo. Jestli to nebylo příliš směrem k vám příliš studený, sobecký, logický, až bezcitný, jo, ona je v takovém chaosu, teď to potřebuje vymyslet a ví, že se potřebuje změnit, jo, že se potřebuje dostat z téhle energie, že to není ta, že se míjíte, jo, že vy jste nahoře a ona je takhle, že jdete takhle, jo. To ji taky blokuje. Tam se stane něco, tam se něco děje ke konci týdne, tam dostane prostě, se podposunuje v tom svým myšlení, dostane se dál, přesune se do energie, která je lehčí, která je kreativnější, jo? Tam dojde prostě k té změně energií. Bude otevřenější, hravější, zábavnější. Jo. Půjde energeticky nahoru. Přestane být taková jakoby chlavá, že zlomyslná. Nebo pyšná. Uvolní se to. Je na váš vztah? Vy tady budujete budoucnost. Jo, vy tady mám tady milence. Ale to je hodně, jo. To je hodně ta energie toho komunikace. A to je z vaší osoby, jo. Kozorozebí se otevíráte, jo, tam je posun u vás. Ale to je na základě té energie vaší osoby, jo, ta je v té komunikaci, v těch myšlenkách, v hledání toho zoufalém hledání, prostě nějakého logického vysvětlování. Vy tady budete budovat tu budoucnost na konci
toho týdne. To je ta energie vašeho vztahu. Jo, kdy se díváte do budoucnosti, kdy se oba dva učíte, plánujete tu budoucnost, díváte se. A to je to, čím si máte projít. Jo? To je paradoxně vaše energie jako zurozy. Jako kdyby se ta vaše osoba energeticky vás snažila vyrovnat, ale vy už jste někde jinde, vy jste tu citově, jste se otevřeli, vy jste tu osobu dávno předehnali, jo? A teď ta osoba se dostává do té energie, v které vy jste byli někdy v srpnu. Takhle to tady vidím, jo? Proč mi jdete takhle, ale nakonec se domlouváte, budujete si tu, plánujete si tu svoji budoucnost. Jo? Ta osoba se velmi, velmi přizpůsobuje tomu, jak vás viděla v létě. No? Což vám nepřipadá jako férový, ale to je to, co ta osoba tady má energeticky. A radu pro kozorohy. No to je kryt. To je, mějte trochu toho štěstíčka, jo, věřte, že to všechno dobře dopadne, buďte pozitivní, věřte ve vyšší sílu, bude vám dáno, naleznete to štěstí, stane se něco hezkýho, dodejte si tu odvahu, jo, ono jí to štěstí, jo? Ten pocit toho prostě vlastního pocitu štěstí nadnáší tu dívku. Jo? Takže vaše síla radosti vám pomůže tenhle týden. Vlastní síla radosti. Vaše radost, vaše pocit štěstí, jo. K tomu přece, jako zrozumím, my nepotřebujeme mít důvod zvenku, abychom byli šťastní. To je to, co vám ta vyšší síla říká. Vy nepotřebujete důvod zvenku. Vy ho najdete vevnitř. A to vám hodně pomůže. Vodnář. Tak, mohla bych poprosit karty pro vodnáře na tento týden. Prosím karty pro vodnáře na tento týden. Vodnáři, vy se tady necítíte ve svém klidně, jo? Vy tady máte takový pocit nevyrovnanosti, neklidu, vy si nevěříte, vy máte pocit, že něco, tady je nějaký nedostatek něčeho, zázemí, klidu, sebevědomí, peněz, zakotvení, tady máte nějaký romantický problémy, problémy zvláštní, může to být i nějaký projekt, do kterého jste prostě dali hodně svý touhy, problém s touhou, jo, se sny, s romantikou, s city. Vy jste se rozhodli se nerozhodnout v minulosti, budu jako vy. Já z toho cítím takovou energii, jo? Takovej způsob jako negace, jo. Jako s vámi se asi nikdo nedomluví tenhle týden, jako vy se ani nedomluvíte ze sebou, jo. Takže vy jste se rozhodli neudělat rozhodnutí v minulosti, o vašem štěstí, o vašich pocitech, o vašeho pocitu souznění, o
tom, co to pro vás znamená soucit, být s někým, mít pro někoho soucit. A teď vás to na rozhodnutí stojí to, že se tak jako ztrácíte to svý jádro, vy se tak jako rozplínáte, nemůžete se najít, jo? Je to taková iritující energie, kdy jste rozčílený, teď tam nemáte vedle sebe někoho, na koho můžete být rozčílený a nechcete být rozčílený na sebe. Jo? A ty změny se vám nelíbějí, nelíbí se vám ta energie, ten den je takovej bohužel nepříjemný pro vás, protože tak plyne, jo, z té minulosti, ta nerozhodnost, to odmítnutí, udělání toho rozhodnutí. Vy tady máte tu sedmičku mečů. Jo, to... Tady je taková, že si sami si neříkáte tu pravdu. To znamená, že něco nechcete vidět, něco nevidíte, něco si zamlčujete. A z toho je takový ten pocit toho, takový ten lepkavý pocit, taková ta lepkavá energie, nepříjemná trochu. Vaše osoba. Vaše osoba tady vychází teďka ze situace, kdy má svoje pocity pod kontrolou. Ten problém je motivace. Jo? Ona nemůže jednat na základě svých pocitů. Ona to ví, ona by chtěla, ona nemůže. Ona čekala. Jí bylo docela fajn, ona byla docela vyrovnaná v dávné minulosti a teďka prostě čeká, snaží se si říct, že všechno je fajn, blokuje se, blokuje ty svý pocity, nejde to ven. Ta energie je taková logicky se dívá na to, co cítí. A ale už se jako tak ptá, jak dlouho, jo? Jak dlouho to vydržím. Nelíbí si tam. Je to takový ten, ta energie, která chce ven, ty pocity chtějí ven, chce se vyjádřit, chce říct, co cítí. A už se k tomu blíží, jo? Se uvolní ten na konci toho týdne. Ona tohle tvář, tu masku z tváře, že je všechno v pořádku, tak to na konci týdne schodí. Dojde tam takovému uvolnění. Přestane se tak jako držet těch norem. Může to být trochu naivní, ale to bude reakce, její reakce na to vaše vyhýbání se té pravdy bude taková, že udělá pravděpodobně, ta energie jde ven velmi naivním způsobem, neobvyklým. Budete mít někteří problém to společensky, tuhle reakci vaší osoby nějakým způsobem vysvětlit. Váš vztah. No, protože tady máte, si najdete jinou, najdete si jiný způsob, jak spolu, jakou spolu budete mít interakci, jak spolu budete energeticky komunikovat. No. Protože tohle v tom vztahu je situace, kterou potřebujete řešit, oba to víte. Ani jeden s tím nejste spokojený, jak to jde, jak to je, jak to bude. A tak se tak jako posunujete k nový filozofii mezi sebou.
Z těch frustrovaných, nenaplněných snů jdete k nalezení jiného způsobu vyjádřování mezi sebou toho vztahu, který máte. Co pro vás má vyšší síla? Co pro vás má vyšší síla? Pro vodnáře. Pro jejich týden. No, vodnáři. Najděte mír, najděte klid, najděte svůj střed, jo. Najděte ten způsob, jakým můžete tu svoji osobu nechat vyjádřit vlastně ty její pocity, aby to nedošlo k tomu vyjádření tou formou, která může být nevhodná, jo. Proto jděte z takového svého přehlížení těch náznaků a najděte, tady je ten mír, jo. Tady uvažujte, co je vlastně pro vás teďka vodnáři nejdůležitější, jo? Jaký jsou vlastně důsledky toho, když se dál budete stavět k té životní realitě tím stejným způsobem? Teďka prosím karty pro ryby, takže milé ryby, a je, s jakou energií vás bude obklopovat tento týden, karty pro ryby. Na čem závisíte, vy něco držíte, co vás blokuje. No, a ten problém je, že můžete něco odkládat. Jo, můžete pořád, a to vám dává, že to odkládáte, že pořád na něco čekáte. To vám dává možná jeden z důvodů, že se něčeho držíte, co byste dávno měli nechat jít, co by vám pomohlo, jo. Vy už jste v minulosti to uzavřeli, úspěšně jste uzavřeli nějaký svůj vztah, nějaký svý rozhodnutí jste udělali, je to pryč. A měli jste tady takový pocit nedávné minulosti, to jde, že to ten konec, to uzavření, to posunutí, dejme tomu na jinou úroveň, že to pro vás fungovalo. Tady mám takovou tu energii spokojenosti a štěstí té nedávné minulosti. A teďka na tom pořád lpíte a na něco čekáte. Čekání vám, ale tam jako čekat L5, jo, tohle je taková energie, která vám je plochá,
jako stojíte únavná, vyčerpaná, já nechci říct, že smutná, ale je to taková neříkající, jo, velmi prostě strnulá energie. A vy se snažíte tím klidem něco prostě zastavit, něco, co byste měli řešit, a vy ne, jo, vy ne, vy prostě od toho to nechcete. Vy byste měli řešit to, čeho se držíte. Nechcete vzdát a čekáte, jo, ale ke konci tohohle týdne je tady, že se dostanete do buď prostě do nějakých řečí, nebo se tím čekáním, místo toho, abyste to vyřešili, tak se zraňujete. Jo? Tak vám to přináší ta energie ještě větší, dejme tomu stagnaci, jo? Ještě větší oddalování se, to vlastně paradoxně na to, na co čekáte. Vy si svým způsobem dovolujete něco, na co není už tady ta minulost je pryč, jo. Vám chybí k tomu, co děláte, vám něco prostě chybí, ty pentakle už jsou pryč, jo, to zázemí je pryč a vy furt jste prostě v té energii, že si můžete zůstat takhle strnulý a zablokovaný, ale to vás nakonec, vás to může zranit, jo, jsou to meče. Čím díl budete čekat v tomhle, v téhle energii, tím těžší bude se znovu dát dopředu, nebo přestat čekat, nebo začít dělat rozhodnutí, dělat ten krok, jo. Vaše osoba vaše osoba ta jedná na základě toho, že něco opustila. No, že jste takhle. Vaše osoba to opustila. Vy to nechcete akceptovat. Ta vaše osoba se, ten problém je, že potřebuje ta vaše osoba jít dopředu. Ale je vyčerpaná, jo, z toho opouštění té energie. A ona to říkala, jo, ona vám ta osoba prostě říkala, ona vám to nabízela, to řešení. V dávné minulosti už vám nabízela to řešení. A vy jste to uzavřeli po svým, ryby, tak, jo, takže ta osoba jde dopředu, jo. Ta tady má nový začátek, ta tady nemá žádný prostě čekání, ta tady do akce. Ta chce něco novýho, jo, což vám může právě řekla, že ta říká, že už to prostě zkoušela a no. A tenhle nový začátek právě vám může ryby vás může překvapit, zasáhnout, jo, až na váš vztah.
Protože ta vaše osoba taky není vyrovnaná. Ona jde z toho prostě konce najednou prostě začíná, jo? Jako aby se nemusela zastavit. Jo? Aby se nemusela zastavit ta vaše osoba. A váš vztah? Král pentaklů, královna pentaklů, to je pár, ale ona je nevyrovnaná. Ona je otočená, jo, ta královny pentaklů, jo, takže tady to vypadá, že na povrchu toho vašeho vztahu je všechno v pořádku, ale to, co nedáváte najevo, to, co si vy liby nepřipouštíte, je, že tam je hodně energie jdoucí k tomu skoku do neznáma. Jo? A ten skok do neznáma může být velmi prostě překvapením pro vás. Tady ta osoba má to eso, jo, takže je to, ale ta možnost, kdy vás ta osoba prostě postaví před nový začátek, který vás opravdu ryby prostě může překvapit. A co tady pro vás mám za radu? Štěstí, karta štěstíčka a myšlení, no. My jsme tu kartu štěstí tady měli a teďka teda je tady ještě myslet, jo. Takže tu je, máte štěstí ryby, jo. Máte štěstí, se přímo nachází prostě před vámi ta šťastná náhoda, to štěstíčko. Tak se myslete na to, jo. Nedržte si něčeho, chňapněte potom s svým štěstím, ať vás to znese nahoru. Uvědomte si to, nebuďte tak v tom svým energii, který prostě něco držíte na tým se něčeho z minulosti, něčeho, co takhle fungovalo pro vás, tak kousku toho se držíte, ne. Vemte tu nabídku toho štěstí, ať vás to povznese k výšinám, ať se můžete začít jinak uvažovat, ať se na to podíváte z vejšky, na ten svůj problém. Odstupte, podívejte se na to z vejšky, máte tady naději na nový začátek. Jiný pohled to chce. Trochu štěstí to chce a pak to bude. Takže, moji milí, děkuji za pozornost. Doufám, že to pomohlo. Těším se na vaše komentáře, těším se na vaše e-maily. Napište mi, jak se cítíte. Přeju vám, ať přežijete tenhle emocionální víkend, emocionální týden. Víkend bude lepší a zítra se uvidíme u denního výkladu. Ještě jednou děkuji za pozornost. Napište mi můj e-mail, najdete dole pod videem, mrkněte na můj web, můžete si tam objednat i soukromý výklad, nebo mi napište na e-mail jahodový tarot. Ještě jednou, mějte se krásně, nashledanou.